Pičo, mě pičeš duchu na zem, ale... Hej, ty more, čum to publikum! Vypadám brutálně v té hlavně, ale... Myslíš, že to dá? Ne, dáš, jo, dáš. Já budu stát tady, abych nemohl uhnout. Když mě tam radši chytat, On zabrzdí, máte stejně. No, jeď. Když vyjedeš, tak tu stopíš a se ti nic nestane. Nebudu chytat, pojď. Rychlejc, rychlejc, vole, rychlejc. Ne, podáš, tak jdu. No a jeď, dobrý, dobrý. Jo, Jo, dobrý. Jsi dobrý. Já jsem zavřel oči. Až jak se jak dopadlo. Neboj, normálně to tak vezmeš před. Wow! Ne, teď zkuš ten druhej. Ne, ať si to dá repete, ať už dopadne. Jo, dopadni, normálně dopadni, ale ne na řídítka. Nesmíš padat? Když padáš, tak nesmíš padat na řídítka, abys mě nedal. Normálně dopadni na šlapky, ne správně. Můžeš mi to teďka? Vágeš, jo? Jeď. A teď nezavírej oči, hňupe. Piče, ale já ty jdeš nedám. Nebo to bude... Pičel, vole. Já jsem to neviděl, jak jsem to dal. Já jsem viděl jenom jak Jsi měl padáš. zavřený oči úplně? Já nevím, piče, já se zase rozbiju, vole. Nerozbij se, Tak vždycky kurva. bývá, víš, Právě to se zase prostě rozbil, dá. ještě ani jednou se nerozbil, vole. Už to říká, já už to dá, piče. Já jsem si, že hodně nečkuješ, už těch skáčeš. Dělej! Co? Jsem si, že spadneš. Já mám pičo prasklý to. 3 slova. Ale jako na to tam. to vypadalo tak pěkně. Skočil jsi dobře, ty měle. No jasně! Jo, fakt, vole, však jeď ještě. Vy jste úplně viděli oči. Jeď! Tam, že? Úplně. Jeď! Jeď! Ty jsi dával úplně max To dirter. pilotíš, ještě jako si dáš backflipa. Já bych tě... Tak pičo na vary, ale ještě bych tě tak viděl, vole. To je piča. A to doučka si zase, víš? Aha. Tak ty jsi drsnej! Jaký masňák, vole. Jak mi piču malem zohl z hráfek, vole. Hlavně s těma fegama, to je fakt dobrý, ty jo. No co tam vůbec máš? Zkoušel Na jsi tu to, pičovinu, že? vole. Budeš to zkoušet? Asi jo, pokud pojede Mikey. To Mikey pojede, takže to asi zkusím. No, to jsem neviděl. No jo, půjde. Úplně točí už, je zdar. A on to tam slepej, dívej. No. No. A je to dement. Nemůžu zatáčet? Ale piče, já radši rozbiju sebe než to kolo, protože má No to si kurva píš, že ty rozbiješ sebe a ne Já kolo, mám vole. mácu respekt. Já se, kdybys rozbukol, tak mi se On by mě umučil jak v Iráku, víš co? Že prý To řekni, si... řekni vole, heslo kurva, toho počítače. Jaderné Tak bomby. třeba z kůže, vole. Víš co, pičo, do žaluda by mě pichal nožem. Hej, dobrý vole, jak jsi říkal, to jak jsi to říkal? Kačenku, no co? Jak to říkal? Jako Se nerozjedu, vole. Počkej, jak to říkal? kačenku. Že prej. Počkej, jak jsi to říkal, Maco, teďka, jak šla prej. Šáhli si na kačenku, Jo. prej. Pohoda, úsměv, šáhli si na kačenku, vole. For cross, ano? Pičo! Ale ty mraz nedotočila. Pičo, už to nebude jezdit. Držím tě. Dobrý. Kolo. Počkej. Jedou. Už jedou! Hej, volaj na moje. Už to uběhni. A já myslím, že ten hajzl bez tak co udělal s tím kolem. Pičo, co to podávám teďka? Pojď mi kolo. Dvě tak máš. Hej, pojď mi kolo. Ukaž. Hej, pičo, Maco, pojď mi ho. No. Na jeden skok mi ho půjď. Ještě ukáž si tu tvou super bradavku. Jo, já vám ukážu. Moje mami báka nad ceckem. Hej, na to, že jo? Čemu? Dívej. Počkej. Tady. Tady. Děj se. Ukaž Hej, to je úplně exem prostě.
Rečům, buzeran. Ne, tak já jsem úplně normální kluk. Úplně normální kluk, rusko-český. Úplně fakt normální, chcete vidět moje příjmení? Tibur Mingi Sultan. Doufám, že to na tým YouTube je. Kopnu tě, Kubine, do prdel je. Ale pojď ty Urko, kod je. Kubin je? Šolin. Kubin, Šolin. Máma, co dělej? Mám to. Kurňa, ale byla sranda, hoku. Co se dělalo? Toť vše? Já chci ještě něco dát do té.